Vážení diváci, vítám vás, dobrý, natáčíme svého nového videa, tentokrát ze hry Dolly Voyage, nebo Hlídka Voyage Disney, odkaz na hru máte v popisku videa a my jdeme na to poslední postavu, kterou jsme jistě, bude to jiné, zapnu zvuk, dobrý, a bude ten to medvěd. Tady se poslední příběh. Dobře, co musí, jo, my musíme vlastně takhle skákat. No. Nebojte, není to zrychlení, jak se zdá, tady to je skvělé práce, myslím, že pak takový ještě... Je. No tak to byl takový první pokus. Máme. Skákání po skále. Vidíte, tady takhle je takové... Tady můžeme takhle stát a koukat a ono na tom točí a ono nás nemůže. Tak z toho jiný to běhá tady. Možná tady uvidíme. Tady. Musíme opatrně, tady pak na vás letí včely. Opatrně ho. Pošlezu všude, protože jenom za to co nejvíc bodů a možná se překonám. Yeah. Jo. Jo. Nice one, Bunga. Way to go. Zatím to jde bez problémů. Teď to můžeme snít jít dolů. Zkusíme to, ne, to nebudu zkoušet. Hodíme na hlavu. No je škoda. No možná to někam tentokrát dotáhneme. To jíst nebudu. To jako... Nemyslete. Ne. No zatím se ale jako... 140, no včas 140, to jako zatím jde. Jo. Tak možná dáme jeho osobní rekord. Zajímalo, jestli tohle někde končí. Tady už vidíte. Tady ty běhaj. Ty jako, nejsou nějak nebezpečný, jako, když jim rychle uhnete a hodinu tam nepřemýšlíte. Vždycky je to ta sama, no takže z hlediska logiky to musí líst věčně jak my prostě. No kdybych přistál tam asi opatroníš, jak jsem teď stál, nechci radši ani vidět, jak by to dopadlo, ale jo, to určitě někam dotáhneme teď. Teď určitě. Je. Je. Mohlo být. No. A řekl bych, že to bylo, jsme překonali svůj rekord, takže výborný. No. Takže to bude z dnešního videa všecko. Doufám, že se vám líbil, dejte like, odběr a nashledanou dalšího videa.